Tanoderma. Mýt nebo realita? Je možné zpomalit smrt nebo vrátit proces stárnutí? Od počátku lidstva si tuto otázku pokládáme. Nejstarší texty zmiňují ovoce, které má v sobě tajemství dobra a zla. Strom života nabízející nesmrtelnost a také zdroj života, který přináší mládí. Odhodlaní objevovatelé prohledali daleké kouty světa, aby se dozvěděli, zda tyto zázračné dary přírody jsou jenom mýtem nebo realitou. Cesty přinesly nové objevy světu a také zničení staré civilizace. Za 4000 let jenom jedna výjimečná houba přežila. Fascinující rostlina. Lesklá s nádhernou červenou barvou. Ganoderma lucidum. Má přes 200 výjimečných živin pro člověka a je nejlepším pokrmem, jaký nám příroda může nabídnout. Jako žádná jiná rostlina. Je bohatá na german, triperteny, ganodermy, antioxidanty, aminokyseliny a také jiné substance. Houba ganoderma je výjimečná, vzácná. Roste jenom na 2 z 10 000 kmenů švestky v hustých tropických lesech ve vysokohorských oblastech Asie. Tyto vzácné tropické lesy jsou považovány za nejstarší nedotknutelná místa na naší planetě. Jsou zdrojem nezbytných substancí používaných farmaceutickými firmami při výrobě léků. Za dávných časů byla houba ganoderma dostupná pouze vládcům a těm nejbohatším. To oni byli první, kteří poznali její neuvěřitelné léčivé vlastnosti. Čínskými císaři byla uznána královnou léčivých rostlin. Tato neuvěřitelná houba se tak stala jejich výhradním vlastnictvím životní energie. Věřili, že díky této houbě budou jejich dynastie žít věčně. Houba ganoderma, symbolizující dlouhověkost a vitalitu, je zpodobněna v tisících starých čínských obrazech. V nejstarším čínském medicínském textu Sheng Nong je zmíněna jako neuvěřitelně léčivá rostlina. Houba ganoderma je obdivována jako žádný jiný zdroj potravy. Za pomoci nejnovější technologie bylo objeveno 6 druhů hub ganoderma s největším množstvím léčivých živin. Tyto výjimečné druhy najdeme v tropických lesích Malajzie. Jsou tam také inteligentní orangutáni, květy velikosti stvolu, jeleni tak malí jako štěňátka a motýly velcí jako ptáci. Provádí se velké výzkumy vlastností houby ganoderma, které potvrzují její zázračné vlastnosti. Má přes 200 antioxidantů, které obnovují buňky lidského těla. Televizní Fox News z Floridy uznala kávu obohacenou hřibem ganoderma jako nejlepší zdroj zdraví dodávaného v šálku. Kanál Discovery dokazuje, že hřib ganoderma zvyšuje množství lymfocytů T a také obranyschopnost lidí s oslabeným imunitním systémem. Los Angeles Times píší, že hřib ganoderma zvyšuje množství buněk NKT, jednoho z druhů buněk lidského imunitního systému.